ještě vidím jeden, dva. Dva, a na, za ním je třetí paráda. Třetí je na jedné hodině. Jo, jo. Hele, já jdu po tom třetím, protože jsem nejdál. Tak jde po mně přímo. Tak jsou čtyři. Ty vole. Target destroyed, ty vole. On se debil se mnou dal do toho dočel nějakou a to jsem se snažil uhnout. Kousek jsem myslel, že to nedá a dál. Vůbec. Jsem ho trefil v celňáku. Normálně. Furt letí. Já jsem ho oškubal. Nový damage model. Jo. Mrtvej. A druhý je za mnou. A už není za mnou. Hele, to jsou čtyři kusy, které jdou na vás. Pozor. Ty vole. Já jsem dole. No to se viděl. Tak bylo možné. Tam ten je taky dole, jsem ustřelil zadek. Ty Foreste, jsme sami teďko. Ty vole. Sto desítky. Tady jsou to 188. Aha, rozumím, tak jsou tady ještě stíhačky teda v tom případě. No jsou, právě. Ježišmarja, něco mi upadlo. Upadlo mi křídlo. To není dobrý. To bych se měl zkusit asi zdekovat, že? Ty vole, ten po mně jde. Uhu. No jasně, že jsme tady zůstali se 4 fokouši se. Se zkouším pakovat na sever. Asi ne teda, asi mi to nedovolí. To potom dolů a na play. Možná uletíš, ne? No já bych šel tam, kam střílí ten flak, protože flak střílí po nich. No ale kde střílí flak? Ak, už je to jedno. No já vím, no, když ty tam jakoby lelkuješ. Jo, ale ty... Ty jsou přesní, ty vole. Jedna do hlavy. A viděli jste, jak za ním byl i ten Jungers? Jo. Nebo vpravé. Se tam řadili za Foresta všichni.